No. Víte, co je to pasy v angličtině? Ne, to vážně, fakt to nemusíte číst. Nechceme vás obtěžovat. Kunta. Kunda sem, Kunda tam, po vyhnutí blbouna nejapného, který v každé druhé větě říká hovno. Vláda podle mého názoru kurvila služební zákon, dokonce, a uznávám, že to byla hyperbola, se účastnila veřejné soulože v pokročilém stadiu těhotenství. Notabene tak trochu souvisí s pornografií, tedy poněkud deviantních dam. Teď jsem chtěl říct si kurev, ale já nejsem Schwarzenberg, který v každé druhé větě říká hovno. Jo, to je dobrý, skvělý, pokračuj. No. Některým slovům jsem nerozuměl, ale bylo to velmi působivé.